prosím vás, bude zvedat celý. samozřejmě, vyšlupali jsme vás, máte všechno, co jste chtěli. Ale my vám dáme ještě něco navíc. My tady máme kouzelníka, který uvede do hibernace našeho asistenta, který se teďka směje, ale za chvilku bude po něm úplně. Říkej mu fakír zrovna. Takže prosím vás, o klid, hudbu žádnou nepotřebujeme, je to všechno jenom na nich dvou, nepí to pivo furt. Jenom nás dvou. Takže pozor. Mám čisté ruce. Dívejte se. Prázdné řekni. Neříkej čisté, řekni prázdné. Čisté nemáš, no. Naše prázdné. Filipkovi dochází baterky. Tak jistě, no. To není všechno, pozor. A náš fakír? Fakír, Uvidíme jak na tobě. ty dostanou hibernace. Se zlomí. Dělej, to nevydrží. On spí. A teď přijde ještě ta největší část, my sundali ten střep, jo? S tím zlomeným žebrem. Náš fakír. Člověk je unavený, Hotovo. Celý den tady nic nedělá. Já nebraštil. Nebraštil se. Jo, to vypadalo hodně dobře náhodou. To vypadalo normálně. Úplně soustředit, jak jsi říkal, že máš prázdné ruce a já jsem nějaké pošky. Škoda, Goro, teď už to vidím. Škoda, že jsme líp nezamaskovali ten prostřední sloupek. Vy? Jak to ten... Přesně. šuplíky. Tady tam byly namalované šuplíky, přesně. Vytáhnou ten prostřední šuplík. No. To všechno přijde. Babi, hele, vidíš to, jaký my jsme mohli být. Kde jsme mohli být? Jo. Kdybyste nás